5. století tady sídlil kmen Herulů, ale mohly to být i pozůstatky původního svébského obyvatelstva, další nějaké etnické skupiny. Předpokládáme, že zde žili po několik generací, to znamená pravděpodobně ti první zde přišli, založili nějaké osady, nějakou dobu zde existovali, měli zde děti a potom v průběhu dalších desítek let jejich potomci tu zemi později zase opustili. Pohřebiště bylo objeveno díky leteckým snímkům a také díky dálkovému průzkumu země vlastně s pomocí satelitu, takže můžete vidět na mapách CZ vlastně celé pohřebiště. Je krásně vidět. Nachází se tady asi 300 hrobových jam, to znamená pohřebiště je opravdu rozsáhlé a možná vlastně největší na našem území z této doby. Hrobové jámy se projevují takzvanými růstovými příznaky, to znamená, že rostlina, která roste v místě té hrobové jámy, většinou vyroste výše, protože má kvalitnější složení půdy, více živin právě z těch hrobů, z těch kostí, řekněme přímo, vyroste výše a je možné vlastně na těch snímcích vidět jednotlivé, vlastně většinou obdélné nebo oválné hrobové jámy, které se koncentrují na jedno místo a vytváří vlastně tvar toho daného pohřebiště. V rámci letošního odkryvu se nám podařilo najít hrob, který už byl poničen zásahem vykradačů, nicméně se objevil téměř celý dobře dochovaný skelet té pohřbené ženy. Lebka je uměle deformovaná, to znamená, že v době, kdy se ten jedinec narodil ještě v dětství, mu byla lebka uměle svázána a jakoby schválně deformována, aby se dosáhlo cíleného vzhledu. A souvisí to s módou, která k nám přichází z východu, od kočovníků ze stepních oblastí. Za života to vypadalo tak, že čelo ubíhalo velmi prudce dozadu, šikmo, a byl to vlastně záměr, jednalo se o jakousi zvláštní módu v té době. Tak jak asi v současnosti, když je něco v módě momentálně, tak to prodělá takový boom, kdy celá společnost chce být trendy a nějakým způsobem vlastně se to drží a po nějakou dobu a poté to zase postupně třeba vymizí. Dobré, neboj. Hlavně pozor, nešlápnout to na to. Jako pírko. Krajní slečno, dobré. Tak jo, můžeme tě nahoru? A většinou se hovoří o nějakých zhruba 20% tehdejších lidí, kteří měli takto deformované lebky. Nicméně z těch samotných výzkumů v tuto chvíli je dochováno těch lebek z Moravy pouze několik samozřejmě, protože už se jedná o starší výzkumy, kde už ten kosterní materiál není tak dobře dochován a toto je unikátní tím, že můžeme nově zaznamenat právě deformované lebky přímo v terénu a provést, dejme tomu, 3D skenování a další specializované věci přímo při vyzvedávání lebky. V současnosti jsou prokázány různé způsoby té deformace té lebky, jednak třeba bandážováním, ale jednak třeba i upravenou kolíbkou, která vlastně tu hlavičku držela v nějakém tvaru a poloze. Na téhle lebce je vidět takové to typické bandážování okolo obvodu celé lebky plus středová bandáž, která vede takhle vlastně přes ten šéf koronální. Bolelo to? Já si myslím, že to nebolí. Že v podstatě je to proces, který je dlouhodobý a je potřeba na něho poměrně dost času. A tím, že vlastně to není svazováno úplně násilím, ale v podstatě jenom umožňujete té lebce růst nějakým směrem, tak si myslím, že to úplně nebolí. Kolegyně Eva Vaničková se bude věnovat rekonstrukci podoby zemřelé ženy, takže doufáme, že v průběhu třeba příštího roku budeme znát i její podobu, což bude pro nás zase velmi zajímavá informace, troufám si říct i pro veřejnost, protože bude moci pohlédnout té zemřelé ženě do tváře. Pro mě osobně budou třeba zajímavé výsledky izotopových analýz, zejména těch stronciových, to znamená, dozvíme se pravděpodobně, kde se žena narodila, odkud pocházela, jestli se narodila přímo na našem území a k té deformaci vlastně v dětství docházelo přímo tady, anebo například mohlo dojít také k tomu, že ona byla jednou z těch členů kmenů, kteří k nám migrovali a dostala se například i z těch východních oblastí. To všechno bychom se mohli na základě dalších bližších analýz dozvědět.